Zdravím vás, študáci, u dalšího videa z naší řady o DPH. Minule jsme začali velkou kapitolu místa plnění a toto je tedy první jeho část, určení místa plnění u zboží. Zboží můžeme dodávat anebo pořizovat a u obou situací se místo plnění odvíjí od různých faktorů, které si postupně projdeme. Nebudu zacházet úplně do detailů, tu situace si budeme rozebírat podrobněji v praktických videích. Tohle video by měla být taková kostra pro lepší orientaci v jednotlivých situacích. Jak už jsem naznačila v předchozím úvodním videu do místa plnění, nelze se na to dívat pouze stylem, kde k tomu došlo, tam je místo plnění. A také to neznamená, že když místo plnění není v České republice, tak se ani tato plnění nebudou nijak vykazovat v českém daňovém přiznání. Ale už vám tu nebudu pořád omílat, jak je to složité, a pojďme radši rovnou na věc. Nejdříve se zaměříme na dodání zboží. Budeme se teď pohybovat v paragrafech 7 a 7a zákona o DPH. Než se do toho pustíme, tak si trošku vysvětlíme, co se tím dodáním zboží podle zákona o DPH myslí. Je to všechno vymezeno v paragrafu 13, tak si to můžete projít, protože zákon o DPH popisuje dodání zboží šířeji, než byste možná čekali. Co je ale potřeba si z toho zapamatovat hlavně je, že dodáním zboží se rozumí převod práva nakládat se zbožím jako vlastník. K tomu, abychom se v tom dokázali orientovat, nám pomůže, když budeme rozlišovat několik faktorů. Prvním z nich je přeprava. Zda bylo zboží dodáno s přepravou anebo bez přepravy. Zboží dodávané bez přepravy je takový ten klasický pultový prodej v obchodě. Jdete do obchodu s elektronikou, koupíte si tam mikrovlnku, hned ji tam zaplatíte a odnesete si ji sebou. Nebo když si koupíte noviny v trafice, nebo oblečení v obchodě s módou. Nebo když jdete do pekárny pro rohlíky, taky vám je asi nebudou posílat poštou. Zkrátka, určující faktor je to okamžité obdržení zboží. U tohoto pultového prodeje je místo plnění tam, kde k tomu dodání zboží došlo. A je úplně jedno, komu je to zboží dodáváno. To znamená, koupím si rohlíky v pekárně tady u nás v České republice, je místem plnění Česká republika. Je to klasické zdanitelné plnění. Koupím si je v pekařství v Německu, je místem plnění Německo. Pokud je zboží dodáno s přepravou, tak je místo plnění tam, kde ta přeprava začíná. Je tu pár výjimek, o kterých budeme mluvit za chvíli. Pokud je zboží přepraveno v rámci tuzemska, máme povinnost přiznat daň na výstupu, ať už prodáváme komukoli. Českým subjektům, plátcům, neplátcům, osobám nepovinným k daní, registrovaným v jiném členském státě, zahraničním osobám. Prostě daň uplatňujeme všem. Pokud zboží přepravujeme do jiného členského státu, tak může být buď osvobozené, tedy pokud jsou splněny podmínky v paragrafu 64, stručně tedy, že odběratelem je osoba povinná k dani registrovaná k dani v jiném členském státě Evropské unie. Zboží je do jiného členského státu přepraveno dodavatelem, odběratelem anebo jimi zmocněnou třetí osobou a že odběratel sdělil plátci své DIČ pro DPH. Plátce uvede toto plnění ve svém souhrnném hlášení a tím je toto plnění osvobozeno od daně v tuzemsku a je přeneseno na toho odběratele do jiného členského státu. Tato plnění vykazujeme v daňovém přiznání na řádku 20, říká se tomu reverse charge a podrobněji se na to mrkneme v nějakém videu o intrakomunitárních plněních. No, a nebo může být to plnění zdanitelné, tedy pokud odběratelem jsou například subjekty neregistrované, ale osoby povinné k dani, nebo osoby nepovinné k dani se sídlem v jiných členských státech, nebo osoby neregistrované v jiných členských státech, zahraniční osoby povinné i nepovinné, tuzemské osoby, plátci i neplátci. V zásadě tedy všichni, kromě těch osob registrovaných v jiném členském státě, jak jsme si říkali před chvílí, u toho osvobozeného plnění s přepravou. V tomto případě ale místo plnění zůstává tím místem zahájení přepravního výkonu. Takže například i pokud česká firma plátce z Aše objedná u ostravské firmy taky plátce zboží, ale chce ho po nás poslat do Polska, protože z Ostravy je to výhodnější. Takže zboží je dodáno do Polska, ale nemůžeme uplatnit to reverse charge, protože fakturujeme české firmě s českým DIČ. To znamená, je to zdanitelné plnění a v daňovém přiznání vykazujeme klasicky na řádku 1 nebo 2. Pokud se ztrácíte, nezoufejte, ještě se tomu budeme více věnovat v budoucích videích. Teď ale k dalším faktorům v souvislosti s místem plnění. Možná některé z vás už napadlo, jak je to se zbožím, které se prodává na palubách vlaků, lodí anebo letadel.
Tady záleží na tom, kde byla přeprava osob zahájena. A tím se samozřejmě nemyslí, kde nastoupil každý jednotlivý cestující, ale první místo, kde ti cestující mohli nastoupit. A taky se každá jednotlivá jízda posuzuje samostatně. Nebere se to jako cesta tam i zpátky dohromady. Takže například, když si ve vlaku, který jede z Prahy do Košic, koupíte balenou bagetu, tak je místem plnění Česká republika a to zboží bude zatíženo českou daní. A je jedno, jestli nastoupíte v Ostravě nebo v Bratislavě. Bere se to podle místa, odkud ten vlak vyráží, respektive kde byla první zastávka s možným nástupem osob. A to byla ta Praha. Jak se ale pak budete vracet, tak ten vlak začíná v Košicích a končí v Praze. Takže tady už bude místem plnění Slovensko a zboží bude zatíženo slovenskou daní. Dalším takovým faktorem, který nám pomůže při určování místa plnění je, zda zboží bylo dodáno s instalací nebo montáží nebo bez ní. Tady je místo plnění tam, kde bylo zboží instalováno nebo smontováno. Pozor, ale nejedná se o situaci, kdy si to tam smontuje sám odběratel. Ani o situaci, kdy poskytnete jenom tu montáž samotnou, to už by potom byla služba. Takže když dodáváte nějakou výrobní linku na Slovensko, kterou tam po dopravení smontujete, nainstalujete, uvedete do provozu, tak je místo plnění na Slovensku. V daňovém přiznání to uvedete na řádku 26, v kontrolním ani v souhrnném hlášení se to neuvádí. Je tu ještě potřeba rozlišovat, komu to na tom Slovensku dodáváte, jestli je to osoba povinná k dani nebo osoba nepovinná k dani. A jestli vám tam nevznikly nějaké daňové povinnosti, to je třeba si pohlídat. Pokud by tomu Slovákovi montovali na jeho provozovně, tady v České republice, místo plnění bude tady v České republice a vykážete ho normálně na řádku 1, po případě 2, jako klasické tuzemské zdanitelné plnění a v kontrolním hlášení v oddíle A4 nebo A5. Zbožím ale také může být nemovitá věc nebo právo stavby. Jak jsem říkala, koukněte do paragrafu 4 a 13. Tam najdete, co všechno se zbožím může myslet. Takže dalším takovým faktorem, který rozlišujeme, je, kde se nachází dodávaná nemovitost nebo pozemek, na který se vztahuje to právo stavby, které převádíme. Bude-li nemovitá věc u nás v České republice, místo plnění je také tady. Bude-li nemovitost na Slovensku, bude místo plnění na Slovensku a daňové povinnosti si budeme muset vyřešit dle jejich zákona. Pak je tu ten paragraf 7a, který pojednává o místu plnění při dodání plynu, elektřiny, tepla nebo chladu. Tady platí, že při dodání tohoto zboží soustavami a sítěmi obchodníkovi je místem plnění to místo, kde má ten obchodník sídlo nebo provozovnu. Přičemž tím obchodníkem se myslí osoba povinná k dani, která nakupuje plyn, elektřinu, teplo nebo chlad za účelem jejich dalšího prodeje. Naproti tomu, pokud je toto zboží dodáno konečnému spotřebiteli, je místo plnění místo, kde dochází k té konečné spotřebě. Takže když Česká energetická společnost nakoupí plyn prostřednictvím plynovodu z Polska, tak je místo plnění Česká republika, protože tady má ta společnost sídlo. Když ten plyn pak dodá dodavatel konečnému spotřebiteli, nějakému občanovi do jeho domku v Jeseníkách, tak místem plnění bude Česká republika, protože se tu nachází ten domek, kde je konečný spotřebitel toho plynu. Tak a teď se dostáváme k paragrafu 8, kterým je takzvané zasílání zboží, nebo nově po novele se mu říká prodej zboží na dálku. Vysvětlení jako takové se nachází v paragrafech 4, odstavec 9 a pak místo plnění právě v tom paragrafu 8. No je to vlastně taková odnož dodání zboží s přepravou a máme pro něj přesné podmínky. O prodej zboží na dálku se jedná v případě, že je zboží odesláno z jednoho členského státu do druhého, přičemž tuto přepravu zajišťuje dodavatel, tedy osoba povinná k dani, anebo pokud dodavatel do přepravy zasahuje nepřímo, to znamená, buď zmocní třetí osobu, přepravce, nebo jen odkazuje ty zákazníky na přepravce nebo poskytuje přepravci údaje o tom konečném zákazníkovi, kterému se má zboží doručit. To znamená, nemusí se o tu přepravu samotnou fakticky starat, smluvně v ní figurovat, ale může to být jen takováto zprostředkovatelská forma spolupráce a už to spadá do tohoto prodeje zboží na dálku. Takže to byla první podmínka, že zboží bylo přepraveno z jednoho členského státu do druhého.
A další podmínka je, že příjemcem tohoto zboží je osoba, pro kterou toto zboží není předmětem daně, tedy zpravidla obyčejný občan. Nesmí se přitom jednat také o dodání zboží s instalací či montáží anebo nového dopravního prostředku. Tak a teď k samotnému místu plnění, tedy který stát bude vybírat tu daň z těchto plnění. Výchozím pravidlem je, že místo plnění je místo, kde se zboží nachází po ukončení přepravy. Protože tam, kde je to zboží spotřebováno, tam by měla putovat ta daň. Ale jsou tam stanoveny určité limity, protože tohle pravidlo samo o sobě by znamenalo, že jednou jedinkrát pošlete zboží slovenskému občanovi a hned byste museli odvádět daň na Slovensku. Proto je stanoveno, že pokud dodavatel má sídlo v jednom členském státě a nemá provozovny v jiných členských státech, nebo to může také být subjekt neusazený v Evropské unii, který tu v Evropské unii má pouze jednu jedinou provozovnu v jednom členském státě. Takže pokud celková hodnota všech dodávek bez daně, a to souhrnně pro všechny státy Evropské unie, nepřekročila za příslušný ani bezprostředně přecházející kalendářní rok částku 10 000 euro bez daně, nebo přibližně 256 530 korun dle směnného kurzu České národní banky, a do toho se započítávají také digitální služby podle paragrafu 10i, o kterých si teprve budeme říkat v následujících videích o místu plnění u služeb. Takže teď jenom pro info, že i tyto služby se počítají do těch 10 000 eur. Takže to znamená, že pokud tento limit nepřekročíte, tak se to místo plnění vrací do země zahájení přepravy, čili do České republiky. A daníte je klasicky v českém daňovém přiznání v řádcích 1 nebo 2 a v kontrolním hlášení v sekci A4 nebo A5. Ale jakmile ten limit překročíte, místo plnění se přesunuje do toho jiného členského státu a vy hodnotu těchto plnění vykazujete v českém přiznání na řádku 24, ale daň se odvádí do toho jiného členského státu. Souhrnné hlášení se dodání zboží na dálku neuvádí. No, ale můžete si také zvolit dobrovolně i před překročením tohoto limitu, že budete zdaňovat v místě ukončení. Například, že se na tom Slovensku budete chtít registrovat k DPH okamžitě. Takže pokud si ten limit nechcete pořád hlídat, tak si tu registraci můžete odbýt hned. Což možná spoustu subjektů udělá, protože ten limit tak drasticky snížili. Nebo to může být výhodné v případě, že je proto zboží v zahraničí nižší sazba daně než tady u nás. A to je právě vlastně ta obrovská změna, kterou ta novela roku 2021 přinesla, tedy ta změna toho limitu. Protože předtím tomu bylo tak, že jsme sledovali limity každého státu individuálně. Například Slovensko mělo limit 35 000 euro, ale některé jiné státy, třeba Francie, Německo, až 100 000 euro. A jen pokud jste překročili limit daného státu, tak jste se museli registrovat jen v tom daném státě. Nyní je to pouze 10 000 euro a navíc za všechny státy dohromady. A navíc plus ty digitální služby, pokud je poskytujete. Takže je to opravdu brutální snížení a je jasné, že to překročí spousta subjektů velmi rychle. Sledujeme to překročení limitu tedy za příslušný a bezprostředně předcházející kalendářní rok. Takže když ta novela v roce 2021 vstoupila v platnost, posuzoval se i rok 2020. Například pokud v roce 2021 zjistím, že za rok 20 jsme tento limit nepřekročili, tak jsme zatím v suchu a sledujeme plnění od ledna 2021 za tento kalendářní rok. Pokud jsme ale v tom roce 2021 zjistili, že jsme ho v roce 20 překročili, tak jsme měli povinnost zaregistrovat se hned ze startu té novely kvůli těm výsledkům roku 2020. No, ale teď už se dostáváme k tomu zvláštnímu režimu jednoho správního místa. Vstup do tohoto režimu je dobrovolný, on byl vlastně tou novelou z roku 2021 rozšířen a nabídnut jako jednodušší alternativa odvodu daní do jednotlivých členských států těm subjektům, kterým vznikla ta povinnost zdaňovat to své zasílání zboží v místě ukončení přepravy, tedy v tom jiném členském státě. Čili přešli jste ten limit 10 000 euro, už u tohoto prvního plnění, kterým jste ten limit překročili, se místo plnění přenáší z České republiky do jiného členského státu. Takže už z tohoto plnění se neodvede daň u nás v tuzemsku, ale musí se odvést v tom daném členském státě.
Nicméně vy se můžete rozhodnout, jestli pro tento účel využijete ten zvláštní režim jednoho správního místa, anebo si to budete řešit přes daňová přiznání v těch jednotlivých zemích. Takže je to pouze systém, který má usnadnit odvod těch daní. Vemte si, že byste se museli registrovat k dani zvlášť v Německu, Maďarsku, Polsku. Když pominu jazykovou bariéru, tak je to hrozně komplikované z hlediska znalosti zákonů každé jednotlivé země, finančně a organizačně náročné, protože si tam budete muset najít účetní nebo daňaře, který vám to tam bude dělat. Takže představa, že si tohle všechno vyřešíte tady v Česku jedním daňovým přiznáním, není tak úplně nesympatická. Toto daňové přiznání se podává čtvrtletně online prostřednictvím webu Finanční správy a registrujete se u Finančního úřadu pro Jihomoravský kraj. Tak, ten zvláštní režim jednoho správního místa je velmi rozsáhlé téma, já na něj možná později udělám ještě další videa, ale my jsme z něj teď pouze vykousli prodej zboží na dálku, protože si teď vysvětlujeme místo plnění u zboží. Takže pojďme v tom pokračovat. Mluvili jsme tedy o různých typech dodání zboží v rámci tuzemska, do jiného členského státu, no a teď se podívejme ještě na místo plnění u vývozu zboží. Vývozem se myslí výstup zboží z území Evropské unie na území třetí země. Pro určení místa plnění se řídíme klasickým pravidlem pro dodání s přepravou, to znamená tam, kde přeprava začíná, čili pro nás tuzemsko. Vývoz zboží je osvobozen od daně s nárokem na odpočet. Zboží musí být odesláno nebo přepraveno z tuzemska do třetí země prodávajícím nebo jim zmocněnou osobou, nějakým přepravcem. A nebo může být přeprava uskutečněna kupujícím nebo jím zmocněnou osobou, ale v tomto případě už nesmí mít kupující v tuzemsku sídlo nebo místo pobytu ani provozovnu. Takže vývoz DPHčkem nezatěžujeme, v daňovém přiznání ho uvádíme na řádku 22. V souhrnném ani kontrolním hlášení se neuvádí. To byla tedy strana výstupu. Oproti tomu u vstupu, tedy plnění, která jsme pořídili pro uskutečnění tohoto vývozu, si můžeme uplatnit odpočet daně na vstupu v daňovém přiznání klasicky na řádcích 40 nebo 41 a v kontrolním hlášení v sekci B2 nebo B3. No, a teď to ještě otočíme. Nyní se budeme nacházet tedy v pozici odběratele, příjemce zboží. Jak je to s místem plnění při pořizování zboží, a to buď z jiného členského státu, nebo při dovozu zboží ze třetích zemí. Pořízení zboží z jiného členského státu Evropské unie je nabytí práva nakládat se zbožím jako vlastník od osoby registrované k dani v jiném členském státě, která není osvobozenou osobou, popřípadě taky osobou, která nejpozději dnem dodání tohoto zboží vzniká registrační povinnost v jiném členském státě. Toto zboží může být odesláno nebo přepraveno dodavatelem, pořizovatelem nebo jimi zmocněným přepravcem. No a paragraf 11 nám říká, že při pořízení zboží z jiného členského státu je místem plnění místo, kde se zboží nachází po ukončení jeho odeslání nebo přepravy pořizovateli. Pokud je tedy pořizovatelem český plátce, místem plnění je tuzemsko. Takže když nám například osoba registrovaná k dani na Slovensku dodá zboží do České republiky, nám jakožto plátci, případně identifikované osobě, vzniká povinnost daň přiznat v daňovém přiznání na řádku 3 nebo 4 a v kontrolním hlášení v sekci A2. Ale zároveň si můžeme nárokovat odpočet daně na řádku 43 nebo 44 v daňovém přiznání, teda plátci, a identifikovaná osoba kontrolko nepodává. Takže vlastně ve výsledku je to takové nalej vylej. Říká se tomu reverse charge, opět je potřeba na dokladu mít uvedená DIČA obou stran. Pokud by nám toto zboží dodala osoba neregistrovaná v jiném členském státě, plnění v daňovém přiznání nevykazujeme. A samozřejmě pokud bychom my jako příjemce zboží nebyli plátci, tak si hlídáme ten limit 326 000 korun, o kterém jsme se bavili v předchozích videích o registraci, aby nám nevznikla povinnost registrace za identifikovanou osobu. Tak, dovoz, jak víme, znamená vstup zboží na území Evropské unie ze třetí země. Místo plnění pro dovoz máme upraveno v paragrafu 12
a ten stanoví, že místo plnění je v členském státu, na jehož území se zboží nachází v době, kdy vstupuje na území Evropské unie ze třetí země, pokud je ovšem v této zemi propuštěno do režimu volného oběhu. Pokud není, pokud je tu zboží v režimu dočasného uskladnění nebo například je propuštěno do celního režimu vnějšího tranzitu, tak je místo plnění při dovozu až ten členský stát, kde se na to zboží přestanou vztahovat tato celní opatření. Čili uvedeno na příkladu. Pokud si náš český plátce objedná zboží ze Švýcarska a to zboží pojede do České republiky přes Rakousko, tak to zboží bude přes to Rakousko přepraveno v režimu tranzitu, při kterém nevzniká povinnost přiznat daň. No a jakmile dojede to zboží do České republiky, tak tady bude propuštěno do celního režimu volného oběhu a místo plnění bude proto až v České republice. Tak, no já myslím, že tohle by nám na úvod ke zboží mohlo stačit. Takže pokud si ten proces nějak shrneme, tak vlastně v prvé řadě potřebujeme vědět, co je tím zbožím. Je to jídlo, je to spotřební elektronika, je to nemovitost, nebo je to zboží, které se musí zároveň i smontovat a nainstalovat, nebo je tím zbožím dodání plynu, elektřiny, tepla nebo chladu. Pro tyto tři poslední máme jasná samostatná pravidla. Pro ty ostatní druhy zboží se ptáme dál. Jak a kde bylo zboží dodáno? Bylo mi zboží dodáno ihned, bez přepravy? Pokud ano, tak kde? Bylo to na nějakém stálém místě nebo na palubě prostředku hromadné dopravy, jako vlaku, letadla nebo lodě? Nebo to dodání zboží bylo svázáno s přepravou? A komu bylo zboží dodáno? Byla to osoba povinná k dani, registrovaná v jiném členském státě? Neregistrovaná osoba nepovinná k dani? Jo, takže tyto otázky si musíme ujasnit. No a poté už bychom měli být schopni vybrat paragraf, podle kterého určíme místo plnění. Já vím, že je toho hodně a těch kombinací může být opravdu spousta. Navíc v praxi se to komolí, páté přes deváté, někdy v tom udělá binec protistrana, tak se to celé ještě více zamotá. Takže tohle téma doporučuji nepodceňovat a opravdu důkladně si projít ty paragrafy. Zatím jsme si udělali jenom takovou základní kostru, co se týče místa plnění u zboží. V následujících videích se přesuneme od zboží ke službám. Tam to teprve začne být sranda. Ale nechci vás zbytečně moc navnadit. Teď si jděte odpočinout, zkoukněte třeba i nějaký jiný obsah na webu študakov.cz nebo na sociálních sítích. Odkazy najdete tady pod videem. Já vám moc děkuji za zájem a pozornost, za případné lajky nebo odběry a budu se na vás těšit zase u dalšího videa.